karmické nádoby. Je to analogie těla. Můžeme meditovat. Děkuji ti, vzestupný proude, že mě očišťuješ. Děkuji ti, sestupný, že mě nabíjíš. Ono to samozřejmě pomáhá, ale karmická nádoba je pořád špinavá. Ty starý zvyky a starý témata tam zůstávají. Každý dobře ví, že to musíme odmočit, že s tím musíme taky pořádně hýbat, něco s tím dělat a že trvá, než se některé nánosy opravdu odplaví, že potřebujeme několik pokusů, kdy voda rozpouští, dostává pryč a potřebujeme k tomu pohyb. Takže naše tělo potřebuje se dostat do pohybu. Vypijete aspoň 3,5 deci vody. Začnete se hýbat, abyste dali vodu do pohybu, abyste odlepili ty nálepy. A potom budete vodu